vezme 4. Jo, jo, jo. Zastavení 14. Ukládání do hrobu. Josef Arimatský poklekl před Pilátem. Alespoň o tělo, prosím, když duše odešla. Sněhou téměř mateřskou pak Ježíše zavinul do plátna a rozdělil se s ním o svůj hrob. Když kámen ukryl tělo, ženy poklekly, večer sevřel kraj do ticha a noc padla jak smuteční roucho. Ráno se otevřelo k novému životu. Odvalen kámen, bolest, pochyby. Obzory se rozestoupily, moře se nadechla a slunce vystoupilo výš nad prázdný hrob. Jen lidé nechápali, kde je tělo a o duši sotva tušili. Mnozí věřili, mnozí byť v jeho přízni. Odmítali jen pomyslet, že Bůh přijal zločince do svého království. V tom čase bez křídel a kopek 2 z apoštolů vydali se do vsi Emaus a potkávali pocestné. Jeden z nich pravil: teprve při lámání chleba poznáte, co patří životu, co smrti a kam se hrob propadá, je-li zapomnění. Prosím. Čtvrtá stácia darova kładzenie. Józef Arimatejski poklakne so przed Pilatusom. Znajmniejsza otoczyło proszu, gdyż je dusza je opuściła. Ze skoro maczarskiej starostliwością zawali Jezusa na to do ruba a położyli jeho do swojskiego ruła. Gdyż by kamienczyło zakrył, so żony poklaknychu, wieczor wobija cicho kraj, a noc puści so na nią jako żarowanska drasta. Ranie otevrie so nowemu živenju, otvalene by kamen, otrozate bychu bolosť a dvile, v obzory so rozenžechu morio zadychne a slunco stupi vyše nad prostnym ruom. Jenož ľudia nerozumiachu, že čivo bije, a v duši bliede nešto wiedziachu. Mnozy wierjachu, mnozy, hacz kuli jemu przykileni odpokazachu jenoż mysl, zo je Bóg do swojego królestwa z wustniku przyjął. Tym czasu bez skrzydłu a kotwicu gdzieś taj apostołej do sy Emaus, a zetkaż taj puczuwacy. Jeden z niej rekne, hakle przy łamaniu chleba spoznajecie, što słusza k żywieniu, a što śmierci. A dokal ro przepadnie, jeli ju nie zapomnicie. Poprosím otce Pavla. Na závěr
cestou bolesti a víry. Poezie dokáže vyjádřit skutečnosti, kde někdy těžko hledáme slova. Dá se to přirovnat k takovému malému svátku. Používáme jiné výrazy, jiné formy, jako když si oblékneme sváteční šaty nebo prostřeme hezký stůl, zastavíme se a vnímáme ty skutečnosti, které jsou hluboké, vnitřní. To je to, co dokáže poezie. Cestou bolesti. Právě bolest je něco těžko pochopitelného a uchopitelného. Bolest, kterou vidíme kolem sebe, kterou cítíme v sobě a chceme ji nějak ze sebe vymluvit. A právě verše mají tuto sílu, že člověk se dokáže sklidnit. Vnímat, že ta cesta není úplně opuštěná. Ježíš potkává své nejbližší, svou matku. Potkává ty, kteří mu pomáhají. Šimona, Veroniku. Ve své bolesti dokáže utěšovat druhé. Dokáže těšit plačící ženy a jde dál ke svému cíli. Každá cesta má svůj začátek, svůj konec, ale konec je zase začátkem něčeho nového. A Ježíš tuto cestu dotáhne do konce, protože v ní vidí nějaký smysl, který mu samému možná jako člověku v tu chvíli zůstává skrytý, ale dokončí, přestože na tom závěru čeká smrt. Není to vítězství smrti, ale je to vítězství Ježíše, že došel do konce. A tak nás na té cestě našich různých rozhodnutí, větších či vzdálenějších cílů provází naděje pro ten cíl, pro který jsme se rozhodli. Naděje, která se nerozplyne v nekonečnu, ale která nás s nekonečnem spojuje. Tak bych chtěl poděkovat panu Hrabalovi, panu Loukovi, že nás krásně provedli touto cestou, takovým povzbuzením pro život, že nás dokázali vytáhnout v tomto počasí. Takže já děkuji vám všem za účast, za spoluúčast při tomto výstupu a moc vám všem přeji pohodové, požehnané svátky Velikonoční. Děkuji.